hlavně vy. Teď u mě byla kamarádka z Uherského Hradiště a říkala toto. Moje kamarádka jela někde a po cestě prostě a absolutně nikdy nebrala stopaře. A zastavil i prostě, já říkám, já nevím, proč jsem zastavila, já jsem musela zastavit, protože muž ji stopoval a tak ona zastavila, vzala toho stopaře, on si sedl dozadu a ona se rozjela a on jí říká, Ježíš přijde brzy. A teď ona jako zareagovala a říká, chtěla se ho něco zeptat nebo co, tak se pohledla a muž už tam nebyl. A teď ona byla taková z toho taková vyvedena z míry, no, jako, a tak kričkovala po té cestě a chovala se divně. A teď je policajti ho zastavili a říká, vy jste pila, že? A ona říká, nepila. Tak jí dali dýchat, jo, a ona nenadýchala, že, samozřejmě. A tak nám vysvětlíte, proč se tak chováte, jak se chováte. A ona říká, já vám to nemůžu říct, vy mi to nebudete věřit. Ale musíte mi to říct, musíte nám to říct. A tak ona potom jako říká, no, vzala jsem stopaře, on si sedl dozadu a řekl mi, Ježíš přijde brzo. A oni říkali, tak to už jste, to nejste první ani druhá, ale asi pátá, která na tomto úseku točto zažila. Takže, haleluja. Jsou věci, ale Pán je dobrý a on se osloví přesně v ten pravý čas. Já poprosím Jarka, se nachystá, který má takový trošku, to není ještě úplně oznámení, ale je to plánované info.